štěstí. Hluk rovná se smích. Hluk rovná se smích. Hluk rovná se smích. Mám pro vás špatnou zprávu, čete. A teďko mi napsali z Twitche. Kvůli tomu, kvůli tý typce s těma kozama, která byla na té demonstraci, jak se mi to objevilo na streamu. A já jsem kvůli tomu musel smazat záznam. A daj mi týdenní ban na základě tohohle toho. Já jsem čekal, že to bude muset jako prostě přijít tohleto. A je to dost napitel, protože já jsem zrovna na tyhle ty tři dny měl připravený jako jiný typ kontentu. Ale pravděpodobně to teda uděláme tak, že já teda teďku jdu zjistit, kdy mi dají ban. A uvidíme se na YouTube, no. Prostě no. Tohle hold je... Proč? No tak je to moje chyba, no. Já jsem se to měl prostě zkontrolovat.